Ahoj a vítejte u videa, ve kterém si představíme Power Mod, který je jakous takou s novinkou mezi elektronickými zařízeními a novinkou v tom smyslu, že je plně automatický a jeho výstupní výkon se přizpůsobí atomizéru, který na něj nasadíte. Takže je to Agotech 26650 Agotech 70 W Power Mod. Tak ten se skrývá v této kartonové krabičce. 26650 již napovídá, že to bude mod, který je pro použití s baterií 26650. Baterii, kterou též najdete v nabídce společnosti Gold Drive. Doporučuji baterie minimálně IMR. Tak. A toto je ten krasavec. Takže si ho v první řadě ještě poměříme. Takže hmotnost samotného gripu je 250,4 gramů. Velice solidní na tak poctivou nerez. Délka gripu (133,4 mm). Průměr gripu (29,99 mm). Takže 30 mm. Takže to jsou základní míry. Osazen zábitem 510. Toto vybrání nebo respektive tyto drážky jsou určeny pro použití s menšími atomizéry. Tyto drážky jsou určeny pro atomizéry o průměru 30 mm, zkrátka těch větších. Takže je uspůsobeno jak na slabší, tak na silnější přisávání vzduchu. Spodní víčko má stavitelný minusový pól, takže žádná pružina. Ještě bych podotknul zde stavitelný středový kontakt z mědi. Tento tubus lze takto sundat a zde máme měděný středový plusový kontakt. No a pomalu se dostáváme k tomu vršku. Samozřejmě zde gravírovaný nápis Agotech 70 W na druhé straně. Závity z jedné i z druhé strany stejné, takže není nutné přemýšlet o tom, kam točit závit. Zde jsou otvory pro lepší chlazení vloženého akumulátoru. No a dostáváme se tedy k vložení baterie. Při vložení baterie
se nám přihlásí elektronika tímto zablikáním. V první řadě si teda povolíme tento prstenec a šroubujeme spodní víčko na doraz a zašroubujeme tento prstenec též na doraz, aby se nám baterie fixovala uvnitř gripu. Takže co tento grip umí? Tyto diody nám značí úroveň nabití akumulátoru. To znamená, že postupným vybíjením vloženého akumulátoru nám budou tyto ledky pomalu mizet, až se dostaneme na vlastně až nám zhasnou úplně a elektronika se nám odpojí. Takže je zde ochrana proti podbití akumulátoru. Je zde zvýšená ochrana proti zkratu, přímému zkratu na hlavici tedy. Je zde zámek elektroniky 5-klik. Tak to máme grip uzamčený a opětovým 5-klikem je grip aktivován. Tak a teďkon ta zvláštnost, kterou tento grip disponuje. Je to elektronika, plně automatická elektronika, která si svůj výkon na výstupu k vašemu atomizéru přizpůsobí dle odporu atomizéru, který budete mít našroubovaný na gripu. To znamená, dám si tam dám si atomizér s 1 ohmem, elektronika se mi přizpůsobí a určí, jaký bude výstupní výkon a výstupní napětí. Dám si odpor atomizéru 2 ohmy, elektronika mi opět určí, jaký bude výstupní výkon, jaké bude výstupní napětí. Tento grip dokáže pracovat s odpory až 0,2 ohmu a při odporu spirálky 0,2 až 0,3 ohmu nám tento grip umí dát na výstupu 70 až 74 W dle popisu výrobce. Pochopitelně je nutné, bezpodmínečně nutné mít baterii, která je schopna tak veliký proud vyvinout a dát nám ho do této elektroniky a potom bude opravdu výsledek uspokojivý. Takže ještě jednou zopakuji, tento grip má nastavenou elektroniku tak, že se přizpůsobí odporu vašeho atomizéru, který si na grip našroubujete. No a to je vlastně k této záležitosti, co se týče konstrukce, snad i vše. Snad jenom bych dodal, že vše je opravdu vytvořeno z kvalitní narezivějící oceli 304. Jsou zde měděné kontakty, určený pro použití s baterií 26650. Je zde 5 LED diod, které jsou na určení stavu nabití baterie. Tak.
si na něj zkusíme něco nasadit a zavapovat. Pro vyzkoušení funkce tohoto trochu zvláštního módu, trochu zvláštního, no zkrátka automatického, jsem si tady připravil tento Snake atomizér, který je osazen originální hlavou o odporu 2,1 ohmu. To je první, tedy mám 3. Takže 2,1 ohmu. Takže výkon, který si grip nastavil, naprosto uspokojivý, nemám, co bych tomu dodal, jinak bych si to nenastavil. Takže to bylo 2,1 ohmu. Pak zde mám atomizér, který je namotán na odpor 1,7 ohmu. Jedna spirálka 1,7 ohmu. Opět není co dodat. Výstupní výkon přizpůsobený osobně mým potřebám naprosto vyhovující. Takže není co vytknout, ani v tomto případě. A nakonec zde mám atomizér Orchid, který jsem namotal na odpor 0,7 ohmu a dám ho na tuto elektroniku, která by měla sice zvládat 0,2 ohmu, ale to už je opravdu z mého pohledu velký extrém, který ani nemám čím namotat. Takže u všech 3 ohmáží, respektive u všech 3 použitých odporů, naprosto ideální výstupní výkon, kterému já osobně nemám co vytknout. Takže pokládám tuto elektroniku opravdu za pro běžný provoz naprosto vyhovující. Vlastně tento mod je schopný pracovat i ne v běžných použitích, ale i v těch, dejme tomu, extrémech, jak tomu říkám. Takže není problém na tom vapovat 0,2-0,3 ohmu a s použitím vysoce kvalitní baterie zde dosáhneme až 70 až 74 W. Takže to je Agotech 70 W 26 650. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Nashledanou.